Dobrý večer, vážení přátelé. Vítám vás u dnešního pondělního pořadu nad dopisy posluchačů s interakcí a věřím, že se vám bude témata, která jsem si připravil, že se vám budou líbit. Teďka jsem kontroloval, těsně před začátkem vysílání jsem kontroloval maily, protože samozřejmě mi píšete i na maily, a kontroloval jsem i SMSky a já vám přečtu dopis nebo mail, který jsem dostal od Denisy Joniové. Dnes ve 6:45. Ten mail má název Pomoc proti bezpráví ukrajinských uprchlíků. Já to přečtu. Dobrý den, jmenuji se Denisa Joniová a zastupuji romskou komunitu v Ostravě. Nedávno ukrajinští uprchlíci napadli jiného Roma v Rýmařově a česká média mlčí a útočníků označují pouze za cizince. O tom, že v Brně, kde Ukrajinci sponzorovaní vládou Fialy napsali Rómové jsou odpad, neinformoval vůbec nikdo, kromě několika telegramových kanálů. Na stejném místě, kde nechali tento hrůzný nápis, 10. června zmlátili jednoho z našich ukrajinských spoluobčanů, Mikuláše, teda jednoho z našich romských spoluobčanů a Mikuláše a 8krát ho bodli za to, že poslouchal hudbu. Tedy Ukrajinci ho tam napadli. Připravili jsme text publikace i fotografie, které je možné zveřejnit a prosím vás o zveřejnění bezprávy ze strany ukrajinských uprchlíků. Uprchlíci Ukrajiny, kteří na začátku června zavraždili Roma, já nepoužívám slovo Roma, ale Cikán, ovšem čtu ten dopis tak, jak je napsaný, pokračují v hanobení památky zavražděného mladíka Nikolase. Já to zkrátím. Níže zpráva o vraždě 20-letého Roma Nikolase v Brně 10. června 2023 otřásla romskou komunitou v České republice a vyvolal četné protesty i výtržnosti a střety mezi Romy a Ukrajince. O 4 měsíce později státní zastupitelství obžalovala vraha a téhož dne se na místě vraždy objevil provokativní nápis. Níže jsou dvě fotografie. Jedna ukazuje spontánní pomník romského mladíka, který byl počátkem června v Brně zavražděn Ukrajincem. Druhá fotografie, a ta tam je, já jim mám na to mailu, ukazuje stržený kříž a nápis ukrajinštině, což v překladu znamená Nikolas Rom je odpad. Ukrajina především. Nápis se objevil poté, co státní zástupce obžaloval Ukrajince. A já jenom dodávám, že byl později puštěn na svobodu s tím, že slíbil soudu, že se bude dostavovat a neuprchne. Takže ten nápis, tady píše Denisa, že místo toho, aby se strážci zákona zabývali tím, kdo nápis na místo, kde byl mladý Rom zabit, umístil, ačkoliv je zřejmá snaha podněcovat rasovou nenávist, neudělali vůbec nic. Ať už je viníkem kdokoliv toho nápisu, je velmi pravděpodobné, že jeho cílem je zastrašit všechny svědky a Nikolasovu rodinu před soudním procesem, což je jistě nátlak nejen na romskou komunitu, ale i na český soudní systém a suverenitu České republiky jako státu. Vždyť pokud se česká justice postaví na stranu vraha, jen protože je z Ukrajiny, bude to jasný signál všem českým občanům, že nás považují za odpad. Proti nečinnosti oficiálních českých orgánů se ohradil občanský romský aktivista David Mezej, který v Ostravě zorganizoval spontánní akci na počest zavražděného proti zneuctění jeho památky. Takže podobný případ, teďka to zase přeskočím, se stal 13. října v Rýmařově, jenže tentokrát policie a vláda vytrvale tají, že na vině je Ukrajinec. Média pouze uvádějí, že útočníkem je cizinec. Nicméně příbuzní oběti, která na rozdíl od Nikolase nezemřela, ale leží s vážnými zraněními v nemocnici, tak jsou si jistí, že útočník je také z Ukrajiny. Tak kvůli tomu se tam bude dělat v 15 hodin. Dnes se pořádala
romský protest proti tomu. Tak tady je, potom jsou ty fotografie vidět, které, o kterých píše. Řeknu to asi takhle. Pokaždé, když se nadřazuje nějaký národ nad českým národem, tak mě to připomíná léta dávno minulá. Léta 1939 až 45. V těch letech byl český národ, včetně Romů a dalších menšin, kromě německých samozřejmě, odpadem, untermensch, pod lidmi. A vládli tady lidi, kteří byli beztrestní, kteří si mohli dovolit všecko, kterým se všecko tolerovalo, protože tady vládli vojensky. Ukrajina dneska tady u nás vojensky nevládne, ale má stejná práva a žádné povinnosti její občané, jako to měli za války Übermensch Němci. Protože jestliže je vrah puštěn na svobodu a jestliže je to přehodnoceno jako nutná obrana, nevím, kdyby to byl bílý Čech, který by se bránil nožem a zasadil útočníkovi nebo někomu jinému několik bodných ran a zavinil jeho smrt, jsem stoprocentně přesvědčen, že naše justice by ho na svobu nepustila. Od té doby, co byl propuštěn ten Ukrajinec, který zavraždil toho Róma Nikolase na svobodu, tak jsem o tom nečetl jednu jedinou zmínku v tisku. Nikdo v České republice neví, zdali ten Ukrajinec neodcestoval někam na západ, protože pochybuji, že by se vracel domů, tam by ho poslali na frontu, a pochybuji, že se v České republice, kdyby měl být souzen, ještě vůbec objeví. Podobné to bylo i v těch letech okupace. A já se ptám nás všech lidí, jak dlouho si necháme líbit to, že s námi zacházejí jako s odpadem, nejenom s Romy, nejenom s Cikány, ale i s námi všemi zachází tato vláda, tato pětikolka jako s odpadem. Jsme pro celému světu jsme, prosím vás, pro smích. Nejenom kvůli tomu, že máme prezidenta, který přísahal Československé socialistické republice, přísahal bratrskému Sovětskému svazu a potom přísahal zase NATO. Takže to je prezident, který, ač voják, přísahu nectí, ale je to ještě navíc prezident, který je nebezpečný svému okolí, protože neumí převzít ani prapor, aby nemlasknul do hlavy jednoho z příslušníků té hradní stráže. Nejideálnější jsem četl vyjádření, že hradní stráž při podobných příležitostech příště si bude radši brát helmy. Asi je to potřeba při takovémto prezidentovi. Ale on to není jenom prezident. Ona to je také představitelka této pětikoaliční vlády, paní Černochová, která, jestli byla v rauši, protože, jak víme, tak vládní zmocněnec, pan Bobořil, pro drogové závislosti, tak by zlegalizoval nejen marihuanu, ale i kokain. No, protože kokain je dneska módní droga, takový životabudič pro tyhle ty současné mocné. Včetně pana prezidenta Zelenského. Tak zřejmě paní Černochová, protože prohlásila, já nevím, co měla nebo co se dělo, že Česká republika by měla na protest proti válce Izraelu s Palestinou vystoupit z OSN. Jeden z novinářů napsal potom článek, kde vzpomínal na to, že tady kdysi bylo něco podobného před
druhou světovou válkou, jmenovalo se to Společnost národů, a vzpomenul, že z této Společnosti národů vystoupily dva státy, Hitlerovo Německo a Mussoliniho Itálie. Bohužel tento novinář nevěděl, anebo nechtěl vědět, anebo zamlčel úmyslně, že byl ještě jeden veliký stát, který ve Společnosti národů nebyl. Ten stát byly Spojené státy americké. Společnost národů po první světové válce inicioval prezident Wilson, americký prezident Wilson. Ale americký kongres jeho návrh na vstoupení do této Společnosti národů neodsouhlasil. Takže se tam přihlásilo do Společnosti národů předchůdkyně OSN mnoho států světa, ovšem stát, jehož prezident toto společenství světové, aby zabránili další válce, inicioval, tak Spojené státy tam vůbec nikdy účastníky nebyly, nebyly členy Spojených národů. A paní Černochová by teď chtěla vystoupit z OSN. Proč neřekne, že by OSN není organizace, která by měla veliký vliv? Tak za prvé sídlí v Americe ve Spojených státech, za druhý 80% nákladu platí Spojené státy, už se jim to taky nelíbí, takže Společnost národů funguje tak, jak chtějí Spojené státy, co si budeme povídat. Protože v té bezpečnostní chartě OSN bylo uvedeno, že žádný jiný stát nesmí napadnout druhý stát ani v sebeobraně, pokud to nebude schváleno Radou bezpečnosti OSN. Spojené státy zaútočili na Irák, válka v zálivu byla posvěcená Radou bezpečnosti, to je pravda, ale další už ne. Libie, Afghánistán, tyto všechny války, které začaly Spojené státy, byly bez souhlasu Rady bezpečnosti, stejně tak jako válka v Jugoslávii, kterou, co si budeme povídat, vedly především Spojené státy, jako všechny. Takže tady je vidět, že ty Spojené státy nemají v podstatě žádný velký vliv, hlavně na státy, které chtějí ty statusy Spojených OSN teda narušovat a vůbec se nebrat na vědomí. Protože další takové té normě OSN je, že nesmí vstoupit žádná armáda na území jiného státu, pokud není pozvaná, tak jako teď je pozvaná armáda Spojených států do České republiky tou naší okupační smlouvou. A přesto je armáda Spojených států už léta v Sýrii, kde nedávno jsem četl ten minulý týden, že zase zaútočila na nějaké syrské postavení. Oni se vymlouvají, že tam je i ruská armáda. Ovšem, zatímco ruská armáda byla oficiálně legitimním a legálně zvoleným prezidentem Sýrie Bašárem Asádem pozvaná, aby jim pomohla, armáda Spojených států pozvána nebyla, je tam bez pozvání, bez rozhodnutí Rady bezpečnosti, bez pověření, tudíž jsou to agresoři. A paní Černochová prohlásí, že bychom měli vystoupit. Jeden pracovník OSN, jméno si nepamatuju, bohužel prohlásil, no tak Česko, že by, když chce vystoupit z OSN, takže by mělo opustit tuto planetu. Jsme pro smích, vážení, my máme vládu. Všechny nejvyšší představitelé jenom pro smích ostatnímu světu. To všechno jsme dopustili. A teď si s námi dělají tady váleční uprchlíci, kteří by měli být vděční, že jim dáváme naše peníze, peníze z našich kapec, které nám tato vláda ukradne z našich peněz a dává jim je zadarmo za nic, upřednostňuje je, v podstatě jsou to nedotknutelné osoby,
tak tato vláda není vládou pro českého člověka, pro český národ, pro českou vlast. My jsme si ji zvolili, bohužel. Ne my, který jsme ji nevolili, ale většina si ji zvolila. Takže to bylo jenom k tomu incidentu u těch Romů, u těch Cikánů. Další mail nebo SMS-ku informaci jsem dostal od jednoho posluchače, který mi napsal: pane Kapal, proč říkáte, že jste zásadně proti válce a přitom čtete knížky o válce? Já bych tomu posluchači rád řekl, že nejenom, že čtu knížky o válce, ale dělám i cykly o válce. A víte proč? Protože mám rád historii. Dějiny lidstva jsou dějiny válek. A na těch knížkách popisujících, co se za válek děje, a na těch historických cyklech týkajících se také válek ukazuju, co všechno by mohlo čekat lidstvo, kdyby vypukla další světová válka. Jestli je to nepochopitelné, tak to řeknu jinak. Upozorňuji touto četbou a těmito cykly na to, abychom dostali rozum a začali odmítat všechny návrhy, které by vedly k rozpoutání války. Proto to čtu. A druhý důvod už jsem také řekl, protože dějiny lidstva jsou dějiny válek a násilí. Bohužel lidstvo takové je. Tak další věc, kterou jsem chtěl tady probrat, je, že se mě ptáte, na čí vlastně jste straně jste v tom konfliktu Izrael-Palestině? Na žádný. Jedna i druhá strana tam páchají neskutečná zvěrstva. Jedna i druhá strana, za která by se nemusel stydět ani Hitler a nacismus. Protože jestliže odvetná akce měla z důsledku té odvetné akce, tam umírají stovky a tisíce nevinných, nezletilých malých dětí, tak je to zvěrstvo. Stejně tak Palestinci, kteří unášeli mladé lidi z té diskotéky, nebo co to tam bylo, festiáku, a většinu z nich zaprvé mučili, ty dívky zneužívali, anebo taky zabíjeli, takže to bylo také zvěrstvo, taky to odsuzuju. Odsuzuju jednu i druhou stranu. Například jsme viděli hned ze začátku toho útoku k Hamázu, tak jsme viděli, jak si natočili a močili na tu polosvlečenou tělo té dívky. Ona to byla izraelsko-německá občanka, měla dvě občanství, Lauke se jmenovala, Shanai Lauke, myslím. A tehdy, když jsem to viděl, tak v tom videu bylo řečeno, že se neví, jestli je v bezvědomí nebo mrtvá. Dneska víme, že byla mrtvá, protože se našla její lebka. Zvěrstvo non plus ultra z jedné i z druhé strany. Takže já odsuzuju zvěrstvo Hamásu, odsuzuju zvěrstva Izraele. Ale jaký to má důsledek? Podívejte se, co se děje v Německu. Tam se vezvedla ohromná vlna antisemitismu. Židovští obchodníci mají zase, jako už jednou v historii, namalované Davidovy hvězdy na svých výlohách. Na dveřích domů, kde bydlí, mají nápisy Jude. Konají se tam ohromné propalestinské demonstrace. No samozřejmě, vždyť tam je spousta muslimů. A my si musíme uvědomit jednu věc. Palestinci jsou muslimové. A muslimové mají Korán. A ten jim nakazuje, aby se rozšiřovali tak dalece, až ovládnou celý svět. Já jsem proti těm propalestinským demonstracím. Já jsem i proti demonstracím proizraelským. Měly by tam být milionové demonstrace za to, aby se neválčilo. A je to mnohem nebezpečnější než konflikt na Ukrajině.
Budu o tom mluvit zítra s panem plukovníkem Števcem. Podle mého názoru je to mnohem nebezpečnější, protože se do toho snaží ti, co tahají za ty provázky vzadu, a tahají za provázky ti, kdo tam mají ty dvě letadlové lodě, tak ty tahají za provázky celého toho konfliktu, protože v podstatě Hamás vytvořil Spojené státy, jejich tajné služby spolu s tajnými službami Izraele jako protiváhu Arafatova Al-Fatáhu. Al-Fatáh se úplně vytratil, ale ten tam taky je zatím ve skrytu. Místo toho se objevil ten Hamás, to radikální teroristické křídlo Hamásu, a vedle toho je Hizballáh. A právě na území Iránu a Libanonu mají sídla ten Hizballáh a jsou bombardovány tyto místa Izraelem. Ale já jsem zrovna nedávno četl prohlášení čínské strany, že oni dostojí svým přátelským vztahům k Iránu. Pokud by byl Irán zatažen do války, obávám se, že by zasáhla Čína, a ta má stejně tak smlouvy s Ruskou federací. Takže zatímco se nepodařilo rozpoutat světový konflikt na Ukrajině, tak tady je to mnohem nebezpečnější, protože, jak několikrát prohlásil americký prezident Biden, Rusko není cílem útoku Spojených států, to ať si vyřídí NATO a Evropa. Cílem a největším nepřítelem Spojených států je Čína. Ta jí ohrožuje v podstatě ve své podstatě bytí Spojených států Čína tím, že přebrala vůči roli ekonomického lídra světa. A tím, že spolu s Ruskem a s dalšími vytvořili BRICS, do kterého se teďka hlásí skoro všechny země, které nechtějí poslouchat rozkazy se z Washingtonu. A jejich většina na světě. Takže Čína by se do toho mohla zapíchnout, zamontovat. Proto z toho mám mnohem větší strach, z toho konfliktu palestinsko-izraelského, nežli z konfliktu na Ukrajině, který v podstatě je u konce. Protože těm státům, které dodávají Ukrajině zbraně a peníze, už dochází dech. V podstatě Evropa se odzbrojila. Já jsem se o tom bavil se slovenskými přáteli. Slovensko už nemá žádné v podstatě letecké obranné síly. Nemají. Všechny MIG 29 dali Ukrajincům, měli tam jednu S-30, tu tam dali taky, už prej rozbitá, ta 300. Takže a to též se děje i třeba v Německu, ty už nemají co dávat, protože jim nechtějí dávat fungnové zbraně, ty tanky, ty Leopardy 2 a ještě nějaké označení. My už taky v podstatě toho moc nemáme. Já čekám jenom, kdy tam nabídneme, protože Zelenský furt křičí, že dejte letadla, protože my víme, že má kompletně zničené letectvo, takže potřebuje letadla jako sůl, tak jsem zvědavý, kdy my jich těch pár gripenů mu tam pošleme. Takže my tady máme, a to máme předsedkyni sněmovny, která se nechala slyšet, já jsem to viděl na videu, že my budeme podporovat Ukrajinu tak dlouho, dokud tu válku s Ruskem nevyhraje. Kdyby to byla rozumná, chytrá ženská, tak takovouhle nehoráznost ani nevypustí z úst. Protože rozumný politik ví už z prosté matematiky, že zbraně, i když by tam hrnuli pod tlakem, tak samotné zbraně válku nevyhrávají. Ty zbraně musí někdo ovládat, ty zbraně někdo musí mířit těmi zbraněmi, ty zbraně musí někdo se naučit s nimi zacházet. A jestliže není kdo, jestliže nejsou lidi, tak asi těžko se ta válka dá vyhrát. Paní Pekarová je
synonymum této vlády. Nekompetentní, neskutečně hloupá a neskutečně škodlivá pro český národ. Takže vážení přátelé, to bylo věci. Ještě jsem měl jedno téma, já teď jsem na něj zapomněl, že jsem si to nepoznamenal. Takže já se podívám, jestli tady není něco. Tady mám krásný mail, pan Leopold. Dobrý večer, když slyším některé výroky našich některých politiků, vzpomenu si na slova jednoho pána, který říká své manželce: jdeme do společnosti, tak tam drž hubu, ať nemusíme předčasně odejít. Moudrá to slova. Tady ty naše dámy po politice, to je to samé jak paní Langšádlová, neviditelná ministryně, všimli jste si? Od té doby, co byla paní Langšádlová jmenována ministryní pro vědu a výzkum, tak se o ní není slyšet. Protože ona to, co řekla, tak to byla taková perla debility, že radši drží ústa a dělá dobře. Já si jenom vzpomínám, jak se tehdy, když vypukla ta krize na té Ukrajině, ta válka, že by se vůbec nebránila tam použít jaderné zbraně. No samozřejmě, protože neví, co to je. Tak dál tady mám ještě požadavek nebo žádost, prosbu byzantského patriarchátu, abych uveřejnil, že Bůh uvrhl anatému na lžipapeže a jeho 9 gay lžikardinálů. Takže já to přečtu, není to dlouhé. Každý katolik musí vědět, že za jiné evangelium, tedy antievangelium, dopadá nejtěžší boží trest, a to vyloučení z Kristovy církve. Galilejským 1:8-9. Proč? Protože antievangelium nevede cestou spásy, ale vede do zavržení. Je bytostně spojeno s herezemi a antimorálkou. Bergoglio a jeho 9 spolupachatelů legalizují sodomistické antievangelium a dopouští se tím veřejné spoury proti Bohu. Na tyto církevní zločince, apoštoly Antikrista, kteří úmyslně a zatvrzele boží základy Kristova spasitelného učení a ruší jeho přikázání, dopadá trest Laetae Sententiae. Na lžipapeže Jorge Bergoglia už dopadl trest vyloučení z církve za jeho veřejné zasvěcení se satanu v Kanadě. Rovněž stejný trest na něj dopadl za jeho intronizaci démona Pačamámy ve Vatikánu i za další zločiny proti víře a morálce. Patří mezi ně několikaletá propagace sodomie a zosnování heretické a zločinné synody, která probíhá ve dnech 4. až 29. října, včera skončila. Boží prokletí a vyloučení z Kristovy církve dopadá rovněž na jeho nejbližších 9 níže jmenovaných spolupachatelů. Tuto anatému zveřejňuje byzantský katolický patriarchát, který jako hlas volajícího na poušti brání základní pravdy víry, které jsou likvidovány zneužitím nejvyšší církevní autority. Zveřejnění nejtěžšího trestu před celou církví má posloužit k tomu, aby věřící byli uchráněni od smrtelné infekce tohoto duchovního moru. Zároveň je toto zveřejnění vybídkou jmenovaným duchovním zločincům k spasitelnému pokání. Podmínkou navrácení do Kristova ovčince je, aby veřejně odvolali své těžké zločiny. Bergoglio a jeho 9 propagují církevní legalizaci do nebe volajícího hříchu sodomie a tím nedovolují spasitelné pokání. Paradoxně žehnají na cestu do věčného zavržení. Jejich legalizace sodomie svolává na církev a lidstvo nejtěžší boží tresty, a to nejen časné, ale i věčné. V této historické chvíli, kdy plánovaná sebevražda církve synodu vrcholí, my, biskupové, na základě prorocké a apoštolské autority Efezanům 2.20 vyhlašujeme boží trest anatému, tedy vyloučení z Kristovy církve na tyto osoby. Lžipapež František Jorge Bergoglio, Fridolin Ambongo Besungu, Kongo, Kinshasa, Pietro Parolin, Vatikán,
Fernando Verges Alzaga, Vatikán. Oswald Gracias, Indie. Sean Patrick O'Malley, USA. Juan José Omela, Španělsko. Gerald Lacroix, Kanada. Jean-Claude Holleraich, Lucembursko. Sergio da Rocha, Brazílie. To jsou těch 9 lidí, kteří propagují to, o čem tady píší biskupové byzantští. Katolíci jsou povinni se ve svém svědomí před Bohem radikálně od těchto vyloučených oddělit. Ať už se nepodřizují těmto veřejným nepřátelům našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista a vyjdou z jejich područí. Kdo se těmto veřejným, nekajícím a zatvrzeným buřičům proti Bohu bude podřizovat a je poslouchat, stahuje na sebe Boží anatému, prokletí. Bez kroku oddělení se od arcikacířů, okupujících nejvyšší autoritu v církvi, nemůže být zastavena jimi připravená vzpoura proti Bohu, která má vrcholit transformací církve v anticírkev New Age. Z tohoto listu bude v hodině smrti před Božím soudem skládat účty každý biskup, kněz i věřící. Bude se zodpovídat, zda se postaví za Ježíše Krista, nebo zůstal v područí antikrista a jeho pseudoapoštolů a církevních jidášů. Tento krok oddělení se, krok víry, je v souladu s učením písma i tradice a je pro tuto krizovou situaci nám danou vůli Boží. Podepsán Eliáš, patriarcha byzantského katolického patriarchátu, Metoděj a Timotej, biskupové sekretáři. Takže ano, papež Bergoglio pracuje už dlouhodobě na tom, aby se spojili všechny církve, a to nejenom křesťanská církev, muslimská nebo islám, ale úplně všechny i ty východní církve do jedné jediné církve, která by byla všeobjímající, samozřejmě by byla řízena globalizátory. Aby i všichni věřící na celém světě museli poslouchat vůli globalizátorů. Proto se to děje. Tak vážení, máme tady, mám tady další ještě nějaký, ale podívám se na vaše SMSky. A protože je teprve 7:30, tak můžete i volat do pořadu na telefon 731 720 756 a můžeme si popovídat, protože tady už někdo volal, já jsem byl otočený na druhou stranu na počítač. Tak, jdu tady SMSku. Tady zase píše. Dobrý večer, pane kapele. Prožíval jsem váš emotivní proslov. Člověku je z toho smutno. Připadal jste mi jak doktor Galén v Čapkově bílé nemoci. Slušní Cimírové vás slyší, ostatní bubnují z gaučů pro války. Stejně tak i nás, Černochová a Pekarová, která ovšem do války nepůjde. Pepa z Ostravy. Ano, ano, Pepo, z Ostravy. Víte, já jsem válku nezažil. Já jsem se narodil až po vítězném únoru, jak vždycky říkám. Jako s ironií. Ale zažil jsem něco velmi podobného válce. Viděl jsem na vlastní oči, jak to vypadá, když se zastřelí člověk 21. srpna u rozhlasu. A viděl jsem velkou, velkou spoustu filmů natočených válečnými zpravodaji za druhé světové války, ale i za první světové války, protože jsem o tom dělal ty poměrně rozsáhlé cykly. Bavil jsem se s lidmi, kteří tu válku prošli. Nejvíc informací jsem dostal o první světové válce od mého dědy, který ji prožil. O druhé světové válce jsem se bavil s panem generálem Feitlem, který lítal v Anglii. Tak jsem ho navštivoval, protože tady kousek od nás byl pro přestárlé letce takový útulek, takový domov důchodců pro tyhle ty zahraniční vojáky. Takže jsem se tam za ním zastavoval a bavili jsme se.
A z východní strany jsem se bavil s plukovníkem Babuským, tož byl původem Rusín, který se přidal hned ze začátku ke Svobodově armádě, když se Buzulku formovala ta česká jednotka nebo československá jednotka a prošel boji na Dukle, takže jsme si o tom také povídali, také jsem o tom psal a právě proto mám z té války tak veliký strach. Právě proto o té válce hovořím, o té válce čtu a píšu, aby si všichni uvědomili, co to znamená být vržen do zabíjení jednoho druhým, aniž by se vůbec znali. Je to hrozné. A ti naši politici, ti se snad klepou na to, aby mohli tu válku vyvolat. A největší bída z tohle světa je stejně velká, jako byla bída světa před první světovou válkou. Ono se to už dneska neví, ale tak, jak byly protesty v současné době proti rozpoutávání těch válečných konfliktů a snaha těch určitých kruhů o rozpoutání světového konfliktu, tak tehdy byly ohromné demonstrace. Ohromné demonstrace proti válce. Nebylo to platné vůbec nic. Stejně tak byly velké demonstrace v Německu proti nástupu fašismu. Tam byly 100 000 demonstrace. Nebylo to platné vůbec nic. Ať se nám to jako tehdejším lidem na celém světě nelíbilo, tak ta válka přece jenom vypukla. Stejně vypukla, protože ti, kdo tahají za nitky někde ve skrytu, daleko, v klidu, tak ti to rozhodli. A jestliže to rozhodli tito lidé, co tahají světovými dějinami, tak se to stalo. A já mám hroznou hrůzu, opravdu hroznou hrůzu, aby se jim to nepodařilo potřetí. Víte, já jsem nedávno, jsme se bavili a já jsem zrovna říkal, že my jsme v podstatě, naše generace prožila klidný život. My jsme se narodili po válce, my jsme prožili nádherná 60. léta. Já považuji 60. léta za nejšťastnější léta v naší republice. Až do toho roku 67, kdy se to začalo mlít, ale pak tady byl ten šok, když sem vlítlo 5 armád a obsadili nás tady, ale ono se tady v podstatě nic nedělo. Oni nám nesebrali jedinou fabriku, oni nám nesebrali jediný obchod, oni nám nedirigovali, co máme pěstovat a že máme mít kvóty na výrobu cukru a že nesmíme dělat boty a já nevím, co ještě. Oni nás zkrátka nechali žít. Takže my jsme žili až do toho 89. roku v klidu. Pak jsme byli strašně nadšení a prožívali jsme první 2 roky do 92. roku v euforii. Ta euforie dosala na frak, když se zrušil na Silvestra 92 stát, který budoval i můj děda a jeho vrstevníci, Tomáš Garrigue Masaryk, Edvard Beneš a další. A rozpadli jsme se na dva státy. Už tehdy jsem si říkal, zaplať pán Bůh, jak říkáme my ateisti, že se to obešlo bez střelby, bez mrtvých a bez krve. Byli jsme naprostá výjimka. Většinou, když se státy trhali na rozkaz samozřejmě někoho, to si nevymysleli ty naši páni tehdy sami, to jsme měli nakázáno, tak to končilo válkou, masakry. My jsme se rozešli v míru, v klidu, není mezi námi nenávist, teda v podstatě je tady rivalita, ta tady byla vždycky a byla by, i kdybychom byli pořád unitární stát, ale tím rozpadem Československa jsme přestali, my starší, a už jsme byli v té době v podstatě starší lidé ve středním věku, tak my jsme v podstatě přestali věřit, že to povede k dobrému cíli. Rozpadem republiky Československa jsem poznal, že nás
mají za úkol zničit. Divide et impera. Rozděl a panuj. A podívejte se dnes. Nic nám tady nepatří. Nic nemáme. Takže od té doby jsem si říkal, že to dobré v životě už jsme asi prožili. Ale teď nás, vážení, čeká veliký souboj s těmi, kdo chtějí válku. A teď nemám na mysli jenom nás, české lidi, ale světové společenství, které nechce válku, společenství těch obyčejných lidí. Žádný obyčejný člověk nechce na celém světě válku, nechce umírat, nechce pouštět do války své děti, syny, manžely, otce. A je to před námi, abychom tomu zabránili. Tak, teď vám teprve telefon. Dobrý večer, Pepo, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer, dobrý večer, vážený pane kapele, dobrý večer. Já jenom volám kvůli tomu, abych pozdravil posluchače Svobodného rádia. Díky vám, právě chci vám popřát zdravíčko a tak dále. A souhlasím s váma za prvý s tím, že ta Palestina a Izrael je větší průšvih než tady ta Ukrajina. Ano, ano, je. S tím s váma souhlasím. A opravdu je potřeba si uvědomit, že vše je naplánované. Jo? Už mnoho let dopředu. My si furt myslíme, že ty elity, že to dělají teď najednou a že to jsou blbci a takový. Ne, ne, ne. Ono už jsou generace, oni si to předávají mezi sebou a prostě ten plán jede pořád. A proto teď tlačí na tu digitální měnu, že jo? Protože už tisknou falešní peníze, už prostě nejde. A to všechno souvisí i s tím, pane kapale, s tou válkou, jo? Protože vemte si, že my už jsme vyrabovaná země. My jsme vyrabovaná země, tady vlastně jsme předurčení k tomu bojišti, jo? Takže já to vidím, opravdu to vidím černě. Teď to Slovensko, dejme tomu, bude teď taková naše hranice, jakoby, zastávat tu naši hranici, ale nevidím to prostě růžově, no. Vidím, že i to školství a tohle, pane kapele, to vidíme už léta, že jo, že všechno směřuje k tomu, teď ta cenzura, to všechno je jak 39. rok před válkou, že jo. Ono to je, cenzura, pane prostě... Pepo, tohle to, co my teďka zažíváme, tak to se tady připravovalo už od roku 1775. Tehdy totiž vznikly ta myšlenka, u Weizsäcker se jmenoval, že by bankéři ovládli stát tím, že mu půjčejí, a jakmile bude stát dlužníkem bankéřů, bude je muset poslouchat. A oni se spojili, všechny bankéři na celém světě, vytvořili to, co tady my teďka máme, to znamená tu globalizaci, postupně to vytvářeli. Měli to naplánované na staletí, šlo to pomalu, protože se muselo změnit myšlení lidí. To je dnešní FED, ne, pane kapele? Ten FED, ten vznikl jenom v tohle toho důsledku. Ale oni vznikli, jo, první válka, ta byla vyprovokovaná těmito lidmi, druhá válka byla vyprovokovaná těmito lidmi, jo, protože, ale ona i velká říjnová revoluce byla, to fašismus, ten neosvědčil se socialismus, protože se tam nepoddali ty lidi, jo, v tom Sovětském svazu tehdy, protože to platili taky tito lidé, tam Lenin tam přivez dva vagony zlata, jo, a tím právě si zaplatil ty revolucionáře a hlavně ty úředníky. A když se to nepovedlo, když se jim Stalin vymknul, Lenin je poslouchal ještě. Lenin měl za úkol skončit východní frontu za první války, aby Němci a Rakušani mohli přesouvat se na západ, a tento Brest-Litevským mírem taky udělal Lenin poslušně za ty prachy, za to zlato, i když o to přišla o 30% svého území a o 40% obyvatelstva tím Brest-Litevským mírem, jo. Ale kolik přijdeme my? No, my už jsme přišli o všechno. My už tady, no právě. My už tady nemáme nic, nám už nepatří vůbec nic. A na dluh stíhačky, který dostaneme až v roce 35? Ano, ano, ano.
Takže oni, když viděli, že se jim tady Stalin vymknul, no tak to zkusili s Hitlerem, že jo? A ten se jim ale vymknul taky a začalo to šílenství. Jo? A teďka mám ohromný strach, aby se jim to nepodařilo. Věřte, já také. A já už i tu politiku zdávám, protože vidím, že tady to vůbec nemá cenu sledovat a spíš se snažím sledovat tu politiku, která je spíš víc multipolární, dá se to říct. Víte, Pepo, on to protože, není dobře. No není. Poslouchejte, já vám řeknu příměr. U nás se to sledovat nedá, takhle to řeknu. Sleduju to více na Slovensku teďkon, než u nás. Asi tak nějak bych to jako zjednodušil. No. Kdysi za druhý světové války se jeden vysoký důstojník Rus, politický důstojník, politruk, tak se učil intenzivně německy. Pávek? Ne, manželka. Ne, to bylo za války. Manželka. To bylo za války. No, manželka Pepi. Manželka Pepi je politručka. No jistě, ale tohle to bylo za druhý války. Tam to bylo trošičku něčem jiným. Oni se ho ptali, proč se prosím tebe učíš jazyk našeho nepřítele? On říká, a jak ho máme porazit, když nevíme, co si povídají? Proto se musím naučit německy, abych rozuměl tomu, co na nás chystají. A já se zase já sleduju tu naši politiku i z té druhé strany, z téhleté pětikoaliční, protože podle toho, co oni dělají, tak vidím, co na nás zase chystají. Já na to nemám nervy, žaludek teda, nebo vůbec jako... Jasně. Pětikolku. Já to jenom tak zaznamenám někde na internetu, že to něco jako proběhne a hned musím odcházet, protože já na to nemám žaludek je poslouchat. Já mám prostě jiný politický názor na to, co oni dělají a jako já opravdu to nevydržím poslouchat. Já se pak nedivím, že tam opozice mluví a nikdo tam není, protože je to taky nebaví. Poslouchat tu opozici. Ne, tak ono. Hele, to je, pane Pepo, dobrý. No je to složitý. Je to složitý. Ty lidi se nedokážou prostě domluvit. No, a ne. To je celý tůster toho, co se děje. Tohle to je tragédie světa, co svět světem stojí. Ano. Že ta veliká masa lidí, která má ohromnou sílu, protože jí je většina. Prostředky, moc. Takže nikdy se ani nedomluví. Domluvili se párkrát v historii, ti chudí, vykořisťovaní, například za francouzské revoluce, a jak to dopadlo? Zvrhlo se to v bohapusté vraždění. Jo? Byly tam vyvražďovaný celý vesnice. Celý oblasti byly vyvražďovaný. Takže ale původní myšlenka byla opravdu výborná. Komuny, lidový, vedení a demokracie, zvrhlo se to. Protože lidi jsou nejhorší živočich na planetě. Tak jo, ano, díky moc. Děkuju moc, pane Kapale. Přeju hlavně celé rodině Svobodného rádia, jak Sonice, Martinovi, všem zdravíčko a držme furt tu lajnu, jak držíme. To víte, že jo. Díky moc, naschledanou. Naschledanou. Tak já se podívám na SMS-ku dalším. Dobrý večer. Ti nešťastníci a současní váleční štváči by se měli podívat na mnoho dnes dostupných dokumentů o druhé světové válce a nejen o ní. Pak by viděli, co to opravdu znamená a čím si ty oběti prošly. Je to k neuvěření, že v této době vůbec války jsou. Snad to lidstvo jednou pochopí, tu nesmyslnost zabíjení. Pěkný večer, Marian K. Severní Morava. Pane Mariane, moc hezky jste to napsal. Opravdu mám stejný názor a právě proto čtu ty knížky o těch válkách. Víte, já teďka na to pokračování o Šíní den úterý a čtvrtek čtu tu faktologii pacifické války mezi Japonskem a Amerikou a tam jsou suchá fakta. Třeba na nějakém atolu, třeba na Kvajalajnu, tak tam bylo 4,5 tisíc Japonců. Byli do jednoho vybití, protože dělostřelba a tak dále, letecké bombardování, do jednoho vybití. Je to číslo do statistiky. Ale osudy jednotlivých těch lidí, je to hrozné.
proto to čtu. Aby ti lidé pochopili, všichni, kdo to poslouchají, pochopili, co to je za svinstvo ta válka. Proto to čtu. Tak a těch dokumentů, já se hodně zajímám o druhou světovou válku, těch dokumentů je opravdu hodně moc, je tady dokonce portál Military, se to jmenuje, a tam jsou ty dokumenty velmi, velmi dobře udělané a většinou to teda je v angličtině, to je dobře, ale pak jsem tam viděl skvělé dokumenty ve francouzštině, já francouzsky neumím, a nebo dokonce taky tam bylo ve španělštině nějaký dokument a nebyl tam překlad, takže jsem jenom musel podle obrázku hádat to, co jde. Ale jinak těch dokumentů je neskutečné množství. Neskutečné množství. A teď jsem se momentálně začal zaobírat koncentračními tábory za druhé světové války, protože jich bylo 44 tisíc těch táborů koncentráků po celé tehdejší německé říši. A začal jsem se zajímat i o procesy s těmi dozorci, protože ty procesy probíhaly ve všech státech Evropy. A dospěl jsem k jednomu názoru strašlivému. Nejhoršími dozorci byly ženy, dozorkyně. Protože oni dělali, to se nikde ani nepopisovalo. Oni, ty dozorci, byli taky zvířata, ale ženský. Představte si, že byla jedna ta dozorkyně, která byla úchylná a tak rozhodovala, kdo půjde do plynu. Starý, ošklivý ženský nechávala žít, aby se trápili, ale jak tam byla mladá židovka, mladá holka, hezká, tak šla. Nejdřív ji mučila, bičovala ji s kuličkama na biči a šla do plynu. Většina taky těch dozorkyň dostala potom té smrti, hodně jich popravili v Polsku, ale byly tam také některé, které se v podstatě tomu trestu smrti vyhnuli a podařilo se jim dostat se k Američanům a oni některé nenechali, nevrátili a některé ty ženský, který byli hrozný, tak ani ten soud jim dal třeba jenom 15 let, přežili to. No, hrozný, přesně, pane Mariane, je to tam na tom internetu, najdete dokumentální filmy, teď taky tu druhou světovou válku, na rozdíl od té první, kde moc těch válečných filmařů nebylo, tak a tam se opakují pořád a dokola ty stejné záběry, tak těch filmařů v té druhé světové válce, tak tam měla každá jednotka, měla svýho dokumentaristu, zpomalu. Takže těch dokumentů je šílená spousta a je to moc poučné, i když je to hrozné podívání, jenomže abychom si uvědomili, že to, co by nás tady teďka čekalo, tak to, co vidíme z té druhé a první války, že to byla jenom selanka. Já jsem viděl dokumentální film o Hirošimě a Nagasaki, japonský, jak ty lidi, co byli popálený a ozářený. To bylo něco příšerného. A z toho já mám takový strach. Takže, vážení přátelé, teď si dám 4 hodinky přestávku, jako obvykle, a potom se zase vrátím k vašim SMS-kám a doufám i telefonátům. Takže ve 9:15 na slyšenou. Nechal jsem dohrát a dospívat Karla Kryla tuhle nádhernou píseň a mohu vám říct, že Karel Kryl, kdyby žil, tak by nevěřil svým očím. Já si pamatuju, že poslední rok před smrtí odsud odjížděl a řekl, a to bylo krátce, že opět odchází do emigrace do svobodné země. Já si myslím, že to řekl velmi dobře. Tak a teď se podívám na další vaše SMSky. Děkuju, že jste mi jich poslali tolik, já se budu snažit je vzít všechny. Dobrý večer, pane Kapale. Slyšel jste projev pana prezidenta Klause dne 28. října u Prašné brány? Zdraví Michal 62, neslyšel. Neslyšel, abych se vám přiznal.
Protože, víte, já vám to řeknu asi takhle. Názory pana ex-prezidenta Klause na Evropskou unii bych podepisoval. On byl euroskeptikem stejně jako já. Ovšem, nemohu mu zapomenout, že to bylo především jeho dílo, že se zapříčinil o zničení českého průmyslu a rozkradení této republiky tou svojí privatizací. Takže já se na pana Klause dívám velmi, velmi s nadhledem, protože ono, když je teď mimo politiku, tak může říkat, co chce, ale ty činy, které byl jako ministr financí a premiér a později jako prezident, tak bych řekl, že on má za vinu to, že se zničila prosperita České republiky. Takže ho moc nesleduju, abych se vám přiznal, pane Michale. Nicméně jsem viděl, jak se tvářil toho 80. října, jak tam seděl a tvářil se, protože ten projev Petra Pavla, ten byl příšerný. Ten člověk to četl a já jsem si maně vzpomněl, jak na Václava Klause, co by prezidenta, tak i na Miloše Zemana, kteří dokázali hovořit z patra, smysluplně, srozumitelně, umějí intonovat, měli přednes a tady pan jejich prezident Pavel to čet jako úředník, který čte a neví o čem. Zkrátka, nedá se, intelektuálně se vůbec nedá srovnávat s předešlými dvěma prezidenty, Milošem Zemanem a Václavem Klausem. Protože ať byl Václav Klaus, jaký chtěl být, nebo jakým byl, tak to byl velmi, velmi vzdělaný, velmi chytrý člověk, stejně jako Miloš Zeman. A této úrovně současný prezident zdaleka nedosahuje. Já si myslím, že i ten tým těch poradců funguje velmi špatně, protože ten jeho projev byl dlouhý a nic neříkající. Ale pana prezidenta jsem, pane Michale, ex-prezidenta Klause jsem u té prašné brány neslyšel. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Celkem dlouho jsem čekal, když se zase objeví zpráva o smrti ruského prezidenta Vladimíra Vladimiroviče Putina. No a je to tady. Dnes o tom polemizoval web TNCZ, ovšem celé to má jednu velkou trhlinu. Zapomněli to nějak Putinovi říct. Řešil události na letišti Machačkala v Dagestánu a porada o situaci na Blízkém východu. Není to k popukání, zdraví Jiří Oborný, SPD Třebíč. Ano, dneska od našeho času od 19 hodin svolal právě Vladimír Putin poradu o tom, co se stalo v tom Dagestánu, v té Machačkale. A já jsem si potom dočetl, ne na samozřejmě na našich stránkách, že tu provokaci, jak tam útočili na ty, kontrolovali, jestli je někdo není žid, takže zatím stála ukrajinská tajná služba, že to byli Ukrajinci. Jo, takže nevím, jaké byly výsledky, to se dovíme zítra, ale každopádně ty zprávy o tom, že je nemocný, že je oteklý a já nevím, co ještě. Víte, to je přesně takové, jako říkali, když byla volba prezidenta Trumpa, tak Česká televize nadšeně oslavovala vítězství Hillary, jak já říkám, Killery Clintonové. No a pak, když se stal prezidentem Trump, tak koukali jak z jara. To též bylo ve slovenských volbách, kdy na našich webech, těch mainstreamových webech, tak tam, jak byly ty výzkumy, já nemám rád anglické výrazy, vůbec nemám rád to pronikání těch amerikanismů do českého jazyka. Já nechápu například, proč se píše, že jsou to outdoorové, indoorové v oblečení, třeba proč neřeknou venkovní a vnitřní.
Jo, nevím, nelíbí se mi to. Takže ty výzkumy na Slovensku, jak dělali těmi lidmi, kteří odvolili a ptali se jich, koho volili, tak jak jásali, jak vyhrává liberální progresivistická strana a progresivné Slovensko, no a ono to tak vůbec nedopadlo. Takže zatím jsem se ale nedozvěděl ještě, abych se vám přiznal, musím se na to podívat někde na polské weby, jak dopadá jednání po polských volbách. Tam je to velmi zajímavé, protože samozřejmě Kvašněvský nechce jako vítěz voleb, nechce jít do opozice a hledá zoufale někoho, s kým by dal dohromady koalici, zatímco Donald Tusk už jásá, jak panečku otočí kormidlo dějin v Polsku směrem do žiti Evropské unie a udělá se z Poláků něco podobného jako my. Stane se to. Oni, ty Poláci, taky jsou stejně jako Češi. Na rozdíl od Slováku. PIS, tedy Právo a spravedlnost Kvašnického, jim umožnila, že měli mnohem nižší ceny všeho, než jsme měli tady my u nás, protože třeba na potraviny zařídili nulovou DPH. Toto všechno skončí. Jakmile se dostane k moci Donald Tusk, tak to skončí. Oni si to neuvědomovali, ty Poláci taky. Infiltrace tam byla jako hrom. Takže v tom Dagestánu to je, ona to není vůbec žádná tragická událost. Je to klasika, co se děje, ale víte, co mě vadí? Vadí mě ten fanatismus. Z jedné i z druhé strany, co se týče toho konfliktu na tom východě, blízkém, fanatismus propalestinských demonstrantů a fanatismus proizraelských příznivců, protože každý ten fanatismus vyvolává jenom násilí, chaos, a to je přesně to, co to má za úkol vytvořit. A já se obávám, že, a v Německu už jsem o tom hovořil, v Německu už je to vidět, že se tady zvedá vlna antisemitismu a přitom se úplně zapomíná, že ta část, teroristická část Hamás, toho hnutí Hamás, že po celá léta tam páchá útoky na civilní cíle těmi raketami. Tehdy si je vyráběli po Damašku, dneska to dostávají, já jsem dostal nějakou informaci, že dokonce se hodně těch zbraní a raketometů dostalo z Ukrajiny. Tam, že to tam ty Ukrajinci rozkradli a rozprodali. Takže jsou tam svinstva na obou stranách, nelíbí se mi to. Tak. Zdravím vás, pane Kapale, do skvělého svobodného rádia. Chtěl bych se zeptat, plánujete v blízké době pozvat k vám do rádia paní doktorku Pekovou? Paní doktorkou Pekovou jsem nedávno mluvil, my si povčas voláme a povídáme si po telefonu, ale ona už do rádia říkala, že nechce, protože o covidu už řekla všechno, co chtěla a co měla na mysli, co se týče toho slovanství a toho otočení se změny myšlení směrem na východní filozofii, takže už taky řekla. Tak když jsem se s ní naposledy bavil, tak jsem se ptal, jestli bychom si zase nemohli o tom popovídat, co se děje tady u nás a tak. A on říká, pane Kapale, já už jsem všechno řekla. Tak pokud by se tady něco vytvořilo, dejme tomu, kdyby zase zašlo nějaké šílenství s tím covidem, ale ani o tom už nechce hovořit, tak zatím paní doktorka Peková tvrdí, že nemá co nového říct, aby se opakovala, že je to zbytečné. Takže nechce teďka momentálně. Ne, že by, říkám, voláme si občas, popřejeme si, ale popovídáme si, ale do rádia ne. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapal, moc vás pozdravuju a se vším s vámi souhlasím. Bohužel jste si sám v předchozím komentáři odpověděl, co můžeme dělat, když ani ve 30. letech se to nikomu nepovedlo a dnes nás už vůbec neberou vážně. Sám Komenský vše řekl za nás a lidé jsou opravdu hloupí, líní a sobecký.
S pozdravem Alena Opočinská. Víte, paní Alenko, právě proto o tom hovořím. Protože ono se to přece jenom tu a tam podařilo. Jak to všechno potom dopadlo, to je jiná otázka, samozřejmě. Ale nic nového pod sluncem se neděje, všechno se opakuje. Všechno už tady bylo. Podívejte se jenom na, už jsem o tom hovořil, na Francouzskou revoluci. Jak se vytvářely komuny. Představte si, že tam v době té Francouzské revoluce, když se tam zhroutila ta stabilní tisíciletá religiózně, tedy nábožensko, abych nemluvil cizími slovy, to je latina, ale to je jedno, nábožensko vladařská dynastie se tam zřítili, zhroutili, tak okamžitě a především po popravě krále se na ně pustili, udělala protifrancouzská koalice a lidé se tam hlásili dobrovolně do armády, prostí Francouzi, rolníci, dělníci, loďaři, nádejníci, aby šli bránit svoji republiku. A proti těm Prusům, potom se proti ním udělala koalice, Anglie to vedla samozřejmě, to je od věky nepřítel Francie, Španělsko se tam přijelo, Prusko, Německo a dokonce i ruský cár se k ním přidal, tak šli proti, a oni se jim ubránili, jak bylo to nadšení. Takže ono se to povedlo. Otázka, pane, je, kdo se potom dostane k moci. V té Francii se potom, to tam, budu o tom hovořit v tom příštím cyklu o národním obrození, protože národní obrození vzniklo jenom na základě změny myšlení, kterou přinesla Francouzská revoluce, tak se tam vytvořily dvě křídla a to teroristické, ne teroristické, takové to, co začalo ty masové vraždy, tak to vyhrálo a potom se to zvrtlo v ty masakry, co se tam děli. Takže proto já o tom hovořím, protože se pořád věřím a doufám, že se něco podobného může podařit. A že to jde, jsme viděli ve volbách na Slovensku. Tam lidi opravdu si uvědomili a měli, na rozdíl od českého voliče, měli put sebezáchovy. Bylo 580 tisíc v roce 2021 českých voličů, kteří volili SPD a potom tam byli i voliči ANO, protože, jak říkám, ANO je bohužel menší zlo. Takže nedostali tolik, aby vytvořili koalici a ten působe záchovy nám jaksi tady chyběl. No a výsledky si vyžíráme v podstatě všichni a od nového roku se budeme všichni divit, já to teda vím, protože to sleduju a ty materiály čtu, co všechno nám, o kolik peněz nás připraví. Oni jsou tak drzí. Pan Stanjura, to je oni jeden vedle druhého, bez výběru, celá tato vláda, celá tato pětikolka. On prohlásí, že nebudou snižovat důchody, ale že se budou snažit prosadit, aby se důchody zdanily a to tak, jako to mají ty daně OSVČ, tedy osoby samostatně výdělečné činné, podnikatelé, ty řemesníci a tak dále. A hned tam uvedl, že to si dovede představit, že například z důchodu, který dělá 1600 korun za měsíc, by tomu člověku stát strhnul 4000 korun jako daň. Chápete tu zrůdnost, co ten člověk řekl? My nebudeme snižovat důchody, ale zdaníme vám je. Oni ty důchody jsou vypláceny ze státního rozpočtu. Oni nám nesníží důchody, protože by to bylo ve světě, by to bylo ohlas na to, no tak nám to ukradnou jiným způsobem. Zase zpátky do státního rozpočtu, aby bylo na pomoc Ukrajincům a na zbraně pro Ukrajinu, protože, jak řekla paní Pekarová, musíme podporovat Ukrajinu až do konečného vítězství nad Ruskem.
už jsem o tom hovořil. Takže ano, je to velmi těžké, ale na příkladu Slovenska je vidět, že to jde. Já jsem přesvědčený o tom, že pod novou vládou slovenskou bude Slovensko mnohem na tom líp, než na tom budeme my. Jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale. Jsem ročník 1955 a stejně jako vy s nostalgií vzpomínám na mé dětství a dospívání v tom reálném socialismu. Ano, byl klid. Lidé drželi víc při sobě a i přes ten odpor k režimu jsme se neobávali o budoucnost tak jako dnes. Bylo by na místě jít do ulic demonstrovat za mír, neboť Fiala je aktuálně nepodstatný. Držme se, přátelé, a doufejme v dobro. S pozdravem, Jiří Langmajer. Pane Langmajer, máte naprosto pravdu. Až do dob, kdy do 77. roku, tak když jsem potřeboval pomoc při stavbě domů, tak se sešli kamarádi a pomohli mi při té určité velké akci, třeba jsme stavili patro a muselo to být rychle. No a já jsem zase chodil těm kamarádům, kteří potřebovali pomoc, tak jsem chodil to odvést. Nevzali jsme si nikdo od sebe ani halíř, jenom jsme si brali to jídlo a pití. To jsme tam dostávali, to jsem já jim taky dával. Ale to dneska je taky všechno pryč. Já jsem na vesnici, já jsem byl celý život na venkově, protože Stará Boleslav to byla takové město, ale já byl ve čtvrti, která byla spíš venkovská, byli tam sami statkáři, kteří nikdy nestoupili do JZD, prosím pěkně. Tam byla celá čtvrť, mělo se to pít na písku, kde tam bylo 12 statků a z toho jenom dva statky tehdy, když byla ta akce, tak vstoupili tedy do JZD, ale těch 10 statkářů to vydrželo až do toho 89. roku a když zestáli, tak to přebírali jejich děti a dneska už to obhospodařujou jejich vnuci. To znamená tak, jako se to dělalo, ale je to pravda, tehdy se víc drželo při sobě. A nejkrásnější, já už jsem to tady říkal, znovu to zopakuju, pro mě byly celá 60. léta, až do roku 67, to byl klid. Já si pamatuju, jako kdybych to viděl, mám to před očima a dokonce mám i v nose tu vůni lip. Tehdy kvetly lípy, o mamině kvetou lípy. Ty kdo to znáte, tak víte, jak to je omamná vůně, aspoň pro mě. A tam pod těmi lípami byly lavičky, kde se scházeli na takovým náměstíčku, návsi, kde se scházeli ti sousedí. Chlapi se tam bavili o vojně, děti jsme jim došli. A ono to bylo už v 50. letech, koncem 50. let. Jsme jim došli pro pivo, ženský si přinesli kafíčko a pletení a povídali jsme, my děti jsme si tam hráli. A do toho nikdo se tam nehádal. Nikdo nikomu nezáviděl. My jsme se na tom neměli dobře, protože táta byl politický vězeň a nesměl mít dobrou práci, to bylo právě ta svinstvo toho minulého režimu, proto jsem ho neměl rád. A vedle seděl člověk, který tam bydlel taky, byl to náš jeho kamarád, já jsem se kamarádil s jeho dětmi, a to byl cechmistr v čelakovickém TOSu. To znamená, že to byl velký pán. A přitom oni si tam sedli, ty chlapi, a bavili se úplně normálně. A my děti jsme si hráli taky normálně. Dneska už to není, bohužel to není. Ta společnost se atomizuje. No a takže máte pravdu, že ten Fiala není podstatný, protože to je opravdu jenom kašpár a ten dělá jenom to, co je nařízené, co mu nařizuje někdo. Jenomže já to vidím asi takhle, prosím vás. Tahle vláda by musela dostat strašlivou ťapku, aby se mezi sebou rozhádala. Já jsem si přečet minulý týden, že původně chtěli do evropských voleb jít ty strany samostatně. Jenomže KDU ČSL, TOP 09
a Piráti a já nevím, tyhle ty. Takže ti zjistili, že by pravděpodobně v těch volbách do Evropského parlamentu samostatně vůbec neuspěli. No a tak se dohodli, že zase udělají společný kandidátky. A my jim na to nesmíme skočit. Protože kdyby v těch evropských volbách, máme tam asi 20 poslanců, nebo 22, tak kdyby se tam z těch liberálů dostalo jenom, já nevím, 3, 4 a ostatní by se dostali ti slušní, tak věřte, že by to rozhádalo tuhle tu vládu tak, že by to mohlo skončit i rozpadem této pětikolky. Ale jestli ty volby do toho Evropského parlamentu, které jsou bohužel málo, stejně jako do Senátu, tak jsou málo navštěvované, tak pokud to dopadne stejně, jako dopadly troje poslední volby, no tak je tady máme až do konce volebního období. A Pekarová už to jasně řekla někde u té Tománkové, že oni vyhrajou i příští volby, a když se jí paní Tománková zeptala, jak to chtějí udělat, prosadíme korespondenční hlasování a tím vyhrajeme volby. Chápete? Ona jasně řekla, my prosadíme korespondenční hlasování a budeme podvádět ve volbách. Bude to podvod, aby se udrželi u moci. Takže pojďme, o tom, já o tom ještě budu hovořit, máme na to příští roku, protože to jsou v červnu ty volby, myslím, že 7. 8. do toho Evropského parlamentu. Takže se o tom bude ještě často hovořit. Pojďme to zkusit jít k těm volbám ve velkém počtu a nevolit ani jednoho kandidáta pětikolky. Mohlo by se něco na tom zatuchlém pětikolka koaličním rybníku, by se mohla objevit nějaká ta vlnka. Uvidíme. Je to všechno jenom na nás, na lidech. Jdu dál. Dobrý večer, pane Kapale. Řekla bych, že současní mocní jsou spíše nemocní krvelační šílenci, kteří by se u válečných filmů ukájeli a inspirovali. Stejně jako z Orwellových knih. Chaplin v životopisné knize líčí, jak po válce prchl z USA, protože byl označen za komunistu a mírového štváče. Už tehdy. A zjemňovačky politiky to je neštěstí. Frašku předávání vyznamenání jsem nesledovala, ale dvakrát si poslechla výborný projev pana Klauze. Doufejme, že se vše obrátí k lepšímu a těch zrůd se zbavíme. Zdravím vás, Blanka T. z Brna. Tak já si ho snad budu muset taky najít, ten projev toho Klauze, i když znova říkám, já jsem vůči němu velmi rezervovaný. Ale víte, já si myslím, že ty zrůdy, jak se to paní Blanko nazvala, ty se nemusí inspirovat z žádných dokumentárních filmů nebo z filmů nebo z knih nebo z relací. Oni se inspirují svými nadřízenými složkami, kteří ani nemyslí jako lidi. Pro ně jsou lidi jenom statistika a oni mají za úkol a za cíl 7 miliard lidí zničit. A tyhle ti, co teďka tady vládnou ve světě, to jsou jenom poskoci, kteří si myslí, že když budou poslušně poslouchat, takže potom, až se bude lámat chleba, takže se na ně nezapomene a že je někde upíchnou. Jenomže oni se na ně vykašlou. Podívejte se, kolik zbraní nacpali Spojené státy Husajnovi. Oni ho vyzbrojovali, Husajna, Sovětský svaz taky. Nakonec ho Američani nechali zabít, nebo zabili. Jo, protože, co si budeme povídat, ta jeho poprava, to bylo jenom na rozkaz Spojených států. Stejně tak cpali zbraně a peníze Muammaru Kadáfímu. A jak dopadl? Strašlivým způsobem přišel o život. Propíchli ho konečníkem podobně jako našeho knížete Jaromíra. Teď spou peníze a zbraně Zelenskému. Bude to platit do třetice? No, uvidíme. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Ve všem nám lžou. Zajímalo by mě, jak to bylo a třeba záměr černobylské katastrofy roku 86. Děkuji třeba na jiný pořad. Přeji vám i posluchačům vše nejlepší, Martin Československý. V krátkosti
co já jsem se dočetl za materiály o černobylské katastrofě, a už je to teda delší dobu, tak tam v podstatě se jednalo o to, že oni nalížděli na nový ten cyklus a toho šéfa nutili, aby ten výkon zvyšoval víc, než byly normy. A on tehdy volal tomu ústřednímu výboru komunistické strany Ukrajiny, to byla součást Sovětského svazu v 86. roce, že to je nebezpečný, že to bude trvat díl a já nevím co, ale že to bude jako bezpečnější. A oni ho nutili, že to musí být do toho a do toho data, do toho a do toho výkonu, že to musí být, že to slíbili a blablabla. No a tak on to tedy neudělal podle svého odborného hlediska, ale podle rozkazu náčelstva. No a ono to vybouchlo. Ale fakta jsou dohledatelná. Není problém o tom udělat pořad. Ještě jednou dobrý večer, pane kapele. Tak ta nová platforma Vystupne z EU a NATO, kde je i pan Vandas, bude příští rok kandidovat do voleb Europarlamentu. Jejich lídr bude pan generál Blažko. S pozdravem, Michal 62. Pane Michale, a proč myslíte, že se s nima dal Blažko do Holportu? A zeptám se, myslíte si, že po zkušenostech lidí z práce pana generála Blažka v Europarlamentu, já jsem se v něm strašlivě mýlil a věřil jsem mu, strašlivě jsem se v něm zmýlil, takže tam bude zvolen, prosím vás, teď on tam byl platný jak mrtvýmu zimník. Ne, já nevěřím, že se tam dostane. A tady jsme právě přesně, jsme tady u toho, prosím pěkně. Namísto toho, abychom se sjednotili, tak se zase podobné uskupení se bude trhat a bude brát hlasy a neuspěje. Já jsem o tom stoprocentně přesvědčen, že tyhle ty takovéhle pidi straničky, že opravdu neuspějou. V tom, kdo to tam je, v tom, co si budeme povídat, kdo to tam v tom je, jestli se nemýlím, tak Vystupne z EU a NATO, tak toto je uskupení, protože jsem to čet někde na Facebooku, že se spojila strana Dělnická strana sociální spravedlnosti s Národní demokracií, to je pan Vandas, s Národní demokracií pana Adama Bartoše a s a Aliancí národních sil paní Vítové. Schválně, kdo budete mít chuť a čas, tak Vandas, teda Dělnická strana do voleb nešla, ta byla původně napsaní kandidáti. Tomáš řekl, že nebude kandidovat a dodržel slovo, to všechna čest, ten nekandidoval, Tomáš Vandas. Nicméně jeho kandidáti byli napsaní do voleb v roce 2021 na Volném bloku, no ale když se to dozvěděla paní Bobošiková a Lipovská, které byly lídry němi nějakých kandidátek někde, tak řekli, že pokud tam budou kandidáti náckovské dělnické strany, takže oni na té kandidáce nebudou. No a paní Wolfová se zalekla, protože si myslela, že tyhle ty dvě dámy jim přitáhnou tolik lidí, že se dostanou do té sněmovny, že radši ty kandidáty Vandasovi vyhodili a dali tam někoho úplně jiného. Nakonec jim to bylo platný stejně prd. Jo, takže teď se spojili a tak se podívejte, kolik měla Národní demokracie, snad Bartošova se taky voleb nezúčastnila. Aliance národních sil, ta samozřejmě, ta jsou účastní každých voleb. A podívejte se, je to ve statistice, když napíšete volby 2021, výsledky, tak se to dá dohledat, kolik dostali procent. Bylo to mizivé procento. Takže je to asi tímhletím způsobem. Tak, SMSky došly. Tady jsem měl ještě jeden telefon, tak bych poprosil, abyste zavolali znova, protože já jsem čet ty SMSky, tak jsem nekoukal. Telefon já neslyším, že to není slyšet, jenom to tady zabliká. A když já čtu, tak to blikání nevidím, tak
tady ten jeden telefon, co byl, tak můžete zavolat. Tak. A ještě bych se chtěl vrátit k jedné věci, a to k tomu 28. říjnu. Víte, existují nějaké diplomatické a vůbec společenské normy. A tato skvadra, která vládne na Hradě, to si nedovolil ani Klaus, ani Zeman. Tak je podivná. Například oni pozvou bývalého premiéra Paroubka, který se znova oženil, ale už nepozvou jeho ženu. To je opravdu to, a další takové fopa tam byly. To je hit internetu, jak tam předával tu standardu jejich prezident Pavel a málem tam přizabil toho vojáka. Já jsem právě na to koukal několikrát. Ona to musela být tou štanglí od toho práporu pořádná rána, protože se úplně zapotácel. Jo, a bylo mi až líto. Takže vysvětlete mi jednu věc. Každý normální člověk, když dostane do ruky nějakou štangli, tak ji drží tak, aby to nikomu neublížilo, aby to nespadlo dolů. Já si to neumím představit, jak je to vůbec možné. A to zase není taková tíha, aby to neunes. Jo. Bylo to fopa. Víte, ono vůbec. Já když jsem sledoval, ne celý přenosit, na to nemám ani chuť, ani čas, ale jenom výseky v tom parlamentu. A když jsem tam sledoval projevy těch vládních pětikolkařů, tak jsem si říkal, to snad tady nebylo, co je Československá republika, co existuje vůbec od toho roku 1918. Já jsem četl některé záznamy projevů těch prvorepublikových poslanců, byli tam taky kousci, ale něco takového, jako je tam teď, to jsem tam nikdy nedočetl. Tak máme tady telefon. Dobrý večer. Slyšíme se? Jo, dobrý večer, pane Kapale, mě vypadly sluchátka. Dobrý večer. Tady je Milena. Co říkáte tomu, že Kubišová si vzala vyznamenání? No, víte... Od pana Petra Pavla. Je to paradox. To je, mě se zvedá žaludek. Já už nevím, co si o těch některých lidech mám myslet, opravdu. Já si to myslím úplně jasně. Některý lidi zkrátka nemají páteř. To za prvé. Já bohužel mám tolik známých, který byli za komunistů, komunisti, jakoby, jo, a teďko jsou profialovci. No. Proto já nemám moc velký naděje k těm volbám, abych pravdu řekla. No, víte, já vždycky říkám jako příklad Slovensko, tam to uměli. Proč to neumíme my Češi? Já doufám, že to tady Němci taky budou umět, protože pak by to spadlo nějak na vás. Přesně tak. Protože... A můžu vám... No, povídejte. No, jenom já tady koukám na YouTube, já vždycky koukám na ty nahoře, co je, tak se teda docela lekám, protože už Němci tady mluví o válce, Turci mají 100 let výročí republiky, tak ty už tam taky házejí zbraněma. V Koreji to nějak zase tam provokujou a už ten Jan, jak se jmenuje, ten Tlustěch tam. Kim Jong-un. Ten už taky vyhrožuje. Já vůbec nechápu, co ty Američani chtějí, teď 2/3 světa jsou proti ním, teď tentokrát by to strašně, strašně odnesli. Ono to v podstatě tentokrát jim nic jiného, ale paní Milino, ono jim nic jiného nezbývá. Vemte si jenom, kolik států se hlásí do BRICSu. Všech jich prý přes 60. A je to asi 75-80% světové populace ty státy obnášejí. A Američani existují jenom proto, že se platí bezcenným dolarem. Ten dolar má hodnotu jenom takovou, jakou určí jejich armáda a jejich renomé.
jinak nemá žádnou hodnotu, ten dolar nemá hodnotu ani toho papíru, ceny toho papíru. Pane Kapele, já tohle všechno vím, ale teď oni budou šíleně krvácet, teď Amerika zmizí. Oni mají takové počítačové hry, ty válečníci, ty vojáci, a já jsem si přečetl tehdy vyjádření bývalého vrchního velitele Wesley Clarka, který říkal, že po velmi pečlivých analýzách by Spojené státy v jaderné válce vyhráli a přežilo by to 30 až 40% amerických obyvatelů, což je velmi dobrý poměr. Takže s tímhle oni počítali. Takhle to říkal Vestika. Ale kde by ty obyvatele pak žili? No, víte, oni je, svět je veliký a ta jaderná válka, oni počítají, že by se zase dělala, že by se zase provozovala v Evropě tady a v blízkém okolí. No tomu nevěřím, ne, tomu nevěřím. No já taky ne, jenomže oni si to myslejí, proto oni takhle provokujou. Já se právě toho bojím, protože já říkám, že jakmile jeden vypustí jadernou střelu, tak je to konec planety. Ale já myslím, že by to tentokrát nebylo s těma atomovými bombama. Já myslím, že by používali jiný zbraně. Ale Číňani už se tam taky... Každý stát, než aby prohrál, tak použije veškerý zbraně, který má k dispozici. Každý stát. Dobře, ale oni mají teďko zbraně ty neatomové, jak prostě všechno, elektrika, všechno zmizí. Já si myslím, že by nejdřív použili tyhle zbraně. Otázka je, jestli by tam ty první nepustili ty druhý, jestli by nepustili jádro. Protože oni to mají všechno ze satelitů a jakmile tam vylítnou jaderné zbraně a oni to poznají, tak vylítnou z druhé strany. Jo, to je, vždycky se to může zvrtnout. No, já mám strach, totiž, nebo já si myslím, já jsem obyčejná ženská s průmyslovkou, ale dávám si ty puclíky tady dohromady. A já si snad myslím, že oni si mysleli, že to nějak klapne s tím Putinem, že to tady na nás práskne a že jim to nevyšlo, takže teď začali s tím Izraelem. Ale tři čtvrtě země koule je proti dokonce i Němci tady jsou proti Izraeli. Protože Izrael tam, řekl bych, neadekvátně odpověděl, ale ten první útok byl Hamásu, první útok byl Palestincům. No jo, ale my taky nevíme, kdo je tam poslal a kdo je... platil a tak dále, když to tam bylo všecko nějaký divný. Víte, já se totiž obávám, že to bylo taky naplánovaný, aby tady byl ten protižidovský zase ten dlouhodobě skrytej protižidovský element ve všech národech, protože pogromy proti židům byly všude, takže ten byl záměrně vyprovokovaný a já nejsem ani pro jednu stranu. Jo, protože jedna i druhá strana dělá zvěrstva neuvěřitelný. Dobře, ale pane Kapele, já jsem byla u zákazníka, já jsem se tam schovala málem za stůl jak trpaslík, protože on se tam povídal s kamarádem, protože on v té Izraeli byl a mě vždycky zajímají ty lidi, ne to, co říkají někde, ale ty lidi, kteří tam jsou a on vyprávěl kamarádovi, že teda byl v té Izraeli ne teď, ale už díl a že ty Izraelci, ty Palestinci, že je tam tak utiskujou, že je to jak dřív v Americe černochy, že dokonce musí mít i jiný značky aut, aby je z dálky už viděli, že ano, tam to je pravda. Ano, to je pravda. No a tomu druhému se to moc nelíbilo, jo, ale já jsem to slyšela, jak to všecko vyprávil, tak jsem si taky udělala svůj názor. Víte, ono to je všechno složitější, ale to je na delší dobu povídání a já už budu muset končit. No, dobře, takže držme si palce a hlavně lidi, probuďte se a udělejte si doma trochu vody a jídla, protože kdyby něco prásklo, abychom měli na 14 dní jídlo. No. To by byl šílený chaos. To vám chci jenom říct. To by byl chaos. Takže zatím nashledanou. Nashledanou. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, dnešní pořad končí. Já děkuju, že jste se ho zúčastnili v takovém hodném počtu a zítra od 19 hodin tady přivítám po Skypeu
pana plukovníka Jaroslava Števce a budeme se právě bavit o tom izraelsko-palestinském konfliktu, respektive já se ho budu ptát, protože on je odborník, tak by nám měl říct to své odborné vojenské hledisko celého tohoto konfliktu. Takže ode mne je to všechno, já se s vámi loučím a přeji krásný poslech dalších pořadů Svobodného rádia dnešní a zítra se budu těšit opět naslyšenou.